Ahoj všichni, tady Ondra a Van Falco Adventures. Dneska bychom vám rádi ukázali, jak jsme vyřešili odlučnění v kabině. Klasické dodávky jsou super, když přijde na vestavbu. Můžete si všechno udělat na míru. Ale zrovna odlučnění kabiny je něco, kde klasická dodávka pokulhává. A v rámci vestavby jsme odlučnění kabiny neřešili, kvůli hmotnosti, ale v zápětí se při cestách projevilo, že ten hluk v kabině je poměrně značný. Ve chvíli, kdy přidáte all-terrainové pneumatiky, šnorchl, spoustu dalších zdrojů hluku, tak v té kabině na sebe už musíte začít poměrně pokřikovat a ten řidičský komfort se hodně sníží. Takže jsme začali řešit, jestli by se s tím dalo něco dělat a nakonec jsme se obrátili na společnost Vadin, aby nám s odlučněním pomohla. Tak se pojďte podívat, jak to dopadlo. Tomasi, mohl bys mi nějak shrnout pro normálního člověka, pro laika, co všechno dělá v autě hluk? Dělá to samozřejmě víc věcí. Aerodynamika, od toho se odvíjí konstrukce auta, sedan, kombík, hatchback nebo dodávka, podvozek, vzduch nebo klasický podvozek a samozřejmě gumy. Velikost kola, šířka gum, vzorek gum. A vy jste schopni tlumit všechny tyhle ty typy hluku? V zásadě, když se tak vezmeme, ano, to je vlastně od střechy po podlahu tlumíme úplně všechno, takže dokážeme zabránit hluku a samozřejmě i tomu aerodynamickému. Co z těchto řešení jste schopni udělat s Falkem? S Falkem, tak Falco se řeší přední část, protože ta zadní samozřejmě už je zastavená, takže my tlumíme dveře v pěti vrstvách, tlumíme podlahu, nejlépe ve třech vrstvách a samozřejmě tlumíme podběhy. Co se týče toho hluku motoru, tak vzhledem k tomu, že tam v tom Falku nemáte nějakou mezimotorovou přepážku, musel by motor ven a tak dále, tak se to tlumí zevnitř a v tom maximálním možném rozsahu tam, kam se dostaneme k ty přepážce. Takže podlaha, dveře, případně těsněný aerodynamický gumy a podběhy přední. Jaké materiály používáte do dveří u nás, u Falka? U Falka tak samozřejmě jako základ je antivibrační materiál, potom jde takový žluťásek, tomu říkáme, je to sandwichový materiál, akustický a protihlukový v jednom, takže to jsou tři vrstvy, pak se to zase uzavírá antivibračním materiálem, to se řeší kvůli ozvučení jako takovému, protože se vytvoří ozvučnice a tím pádem má větší hutnost bas ve dveřích, no a samozřejmě samotný tapec se dělá akustickou pěnou a už pak jako boční strany olepujeme ještě takovou textilní páskou. Takže se tam používá raz, dva, tři, čtyři druhy materiálu s tím, že jeden z toho je dva v jednom. Co dostane Falco na podlahu? Na podlahu je to, jak jsem říkal, antivibrační materiál, to je naprostý základ úplně všeho, kam se musí aplikovat a na to už se pak vrství další materiály, ale v tomto případě je to antivibrační materiál STP Black Gold 2,5 mm 2,3 a na to půjde materiál sandwichovej, opět 5 mm. Co kluci vepředu pracují na podběhu, tak jsme si vyprosili vzorky těch materiálů, aby jsme se na ně mohli podívat. Tohle je vlastně STP Gold, to je antivibrační a odlučňovací deska, která se používá pro lepení. Lepí se s tím vlastně v kabině, třeba podlahy nebo dveře. A jak je to krásně takový pevný, tak když z toho vytlačíte všechen vzduch, tak to potom nádherně tlumí zvuky, které by k vám jinak přišly do kabiny od kol nebo prostě zvenku. Druhá věc, kterou používají na tom podběhu, je tady ten sandwichový materiál. Je to takový lino, kterým se dá vlastně ten podběh celý vylepit a zase zvuky, které by se jinak přenesly přes karoserii do kabiny toho vozidla, působily by tam větší hluk, tak zůstávají krásně utlumené. Pojďme si tady udělat menší technické okénko a to, co všechno je v základním odlučení auta. Auto od auta se samozřejmě liší, ale ten princip je stejný. V tuhle chvíli tady máme nějaký molitán, který má fungovat jako akustická pěna a pod tím je část antivibrační hmoty, je to spíš takový jako pevnější plát, takže vidíme, že toho tady opravdu není hodně, to malinký plát, aby se to nerozvibrovávalo úplně hodně a podobné materiály máme tady i na podlaze.
Jo, takže je vidět opravdu, že toho moc není, šetřej na tom kor u dodávek, takže my samozřejmě na tady ten materiál, který se neodlepuje, na to aplikujeme svůj antivibrační materiál, svoje akustické pěny, případně sendvičové materiály a pořádně to vytlumíme. Vyrazili jsme na cestu a jedna z věcí, kterou jsme měli možnost vyzkoušet, bylo taky odlučnění, které jsme si nechali dělat. Musím říct, že odlučnění splnilo naše očekávání nad míru. Je tady mnohem větší klid v kabině, nemusíme na sebe zvyšovat hlas, když spolu potřebujeme komunikovat. Poslech rádia je mnohem příjemnější a obecně vzato hodně klesla únava za volantem. I když jedeme 10, 12, 14 hodin za den, tak ta únava je mnohem menší než bývala. Pokud uvažujete o delších cestách, pokud jezdíte na dlouhé cesty, určitě je odlučení něco, co bych vám doporučoval se nad tím zamyslet. Za nás vynikající práce, takže moc děkujeme Tomasovi a celému jeho týmu z 2DIN. A pokud se vám naše video líbilo, budeme rádi, pokud nám dáte like, můžete nás sdílet. Pokud nechcete zmeškat žádný videa, dejte si subscribe. Díky moc, mějte se krásně, hodně štěstí. Čau.